Čau, lidi, já vás zdravím u takové malé informačky. A já tedy teďka vlastně jenom tady kopu branch mining, abyste věděli, co u toho dělám. Takže jestli se nějak zaseknu, tak to je kvůli tomu, že prostě kopu a dobrý. Takže to nic a tedy jde o série. Za prvý bych chtěl mluvit o sériích. Na mém channelu je zatím série Minecraft série a teďka přibude nová série, což je multiplayer série. Hodlám co nejdřív, ale máme takový technický problémy. Čas je náš nepřítel samozřejmě, ale to je jedno, takže co nejdřív prostě vyjde multiplayer Let's Play série, neřeknu vám s kým, ale já doufám, že se vám bude líbit a no a budete na ní koukat. Jsem se trošku zamotal, ale to je jedno. Pokud jste ještě neviděli díl s branch miningem, tak je to asi možná dobře, protože jsem ho ještě nevydal. Ale to je přeci jedno, prostě branch mining, však ho uvidíte. No, další je můj YouTube channel. Jde o to, že jsem si nastavil nový vzhled. Mně se teda strašně moc líbí, když jsem nejdřív byl proti, ale pak jsem si prostě řekl, že je fakt hezký, takže si ho hodím i na YouTube channel. Teď ještě teda není úplně dodělaný, ale já s tím samozřejmě dneska za večer něco udělám. A nahrávám 2 minuty, což je super, ale není super, ale to je jedno. A no, rozbil se krumpáč, ale to vás nemusí zajímat. Takže to je první, ani prostě zatím je vás tak málo, že asi ani půlka by se nevyjádřila, takže jsem se vás ani na to neptal. Prostě za chvíli to stejně budou mít všichni, takže určitě vy teďka na to koukáte, nebo většina na to kouká, když už prostě ten YouTube vzhled mají všechny kanály, takže nechápete, proč o tom mluvím, ale to je přeci prostě jasný. Teďka je to jenom pro ty, co chtějí a já opravdu chci. No, tím se přesouváme k Facebooku. Založil jsem si fanpage, Facebookovou fanpage a určitě bude někde link na tom YouTube. Něco s tím udělám, takže tam určitě bude. A zkusím tam dát nějakou hezkou fotku. A teďka tady nemám vůbec čas na to dělat nějaký intro, nebo já nevím, intra mě připadají takový zbytečný, maximálně tak nějaký rychlý. Ale proč o tom mluvím, že jo? Trošku se do toho zamotávám, ale prostě bla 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 bla. Jo, na YouTube tedy bude fanpage, Facebooková fanpage, určitě tam dejte like neboli líbí se a tam budu aktuálně, budu tam každý den koukat, budu tam házet nové videa, které vydám a samozřejmě budu tam se ptát na vás, co chcete a tak všechno. Tedy zatím mám asi, teď nevím kolik přesně, je to kolem 10 odběratelů, což je fakt super. A doufám, že se ještě nějak rozrostem, ale budu rád úplně za každého odběratele, což je samozřejmý, nebo nevím, jestli to samozřejmě, ale u mě je to samozřejmý.
každý odběratel je každý odběratel a na každém mi záleží a určitě pro vás budu připravovat nějaké, možná, že až budu mít čas, tak klidně si s vámi zahraju na nějakém serveru, připravuju nebo chci dělat live streamy a už jsem chtěl říct ještě timelapsy, ale tak to uvidíte v pátém dílu, ale to nechci překračovat nebo přeskakovat nebo něco takového. A doufám, že moc neslyšíte moji klávesnici, ale možná, že jo. Takže live streamy, to bude asi za hodně dlouho, protože možná buď těsně před prázdninama, nebo protože o prázdninách mám docela dost času, právě dost málo času, ale tak. Takhle, teďka tady kraftím, jestli nevíte, ale to asi určitě nevíte. No, to by bylo asi pro dnešek tak nějak vše. Já ještě přemýšlím, o čem jsem ještě chtěl mluvit. A pokud se divíte, že neslyšíte YouTube, Minecraft zvuky, tak je to tím, že mám vyplé. Takže kdybych je měl zaplé, tak to uslyšíte, protože mám nějaký podělaný zvuk a s tím vlastně jsem chtěl ještě pokračovat. Mám podělaný zvuk, že když chci nahrávat, tak mi to buď nahrává vše. Láva. To není dobrý. Ale nějak se jí nechce roztejkat. Ne, nic. To vás nezajímá. Wow. Fuj, tohle byste vůbec nemuseli slyšet. Ale o čem jsem to mluvil, nevím. Teď jsem se do toho zamotal. Dejte mi čas, já si vzpomenu. Jo, já si vzpomenu. Na vás vždycky. Mluvil jsem tedy... Jo, mluvil jsem o zvuku. Jo, dobře, já. Ale to je přeci úplně jedno. No, teď jsem se nepřiteplil, ale to jste slyšeli, to byl určitě nějaký bug ve vašich sluchátkách nebo reproduktorech, ale to vás nemusí zajímat. Co, já zase furt používám nějaký hlášky, kdyby vás něco fakt strašně otravovalo, tak to samozřejmě nebudu používat, ale, takže máme tady krásných 8 minut a něco. A já s vámi nejspíš rozloučím, protože už fakt nevím, o čem mám kecat. A asi to není moc dobré při tom branch miningu, takže příští informačka. Příští informačka bude snad lepší a děkuji vám za to, že jste koukli na tuto informačku. Doufám, že jste ji dokoukali až do této části, že jste ji nepřesunuli takovým tím dole. A samozřejmě, pokud se vám líbilo, tak no ne, samozřejmě, doufám, že to je samozřejmě, ale pokud se vám líbilo, tak palec nahoru, budu strašně rád. A pokud nechcete, aby vám nějaké video ušlo, tak samozřejmě můžete dát odběr. A já s vámi loučím. Čau, čau.